den. Tahle krásná budova, u které právě stojíme, oslavila v letošním roce 80 let své existence. Můžete namítnout, že 80 let z pohledu historie je jenom krátká epizoda či časový úsek. Máte pravdu. Ale v historii téhle budovy se událo za dobu její existence tolik zajímavých a mnohdy dramatických událostí, že by bylo škoda si o nich něco neříct. Tak tedy prosím, račte dál. Budova Orlovny, dnes také divadla, je již dávno neodmyslitelnou součástí Boleradic. Lidé sem přichází za divadlem, za výstavami. Své sídlo zde má známý divadelní spolek Bratří Mrštíků. V minulosti zde členové Orla pořádali tělocvičné akademie, zábavy. Dlouhá léta se zde promítaly filmy, probíhaly zde svatby, životní oslavy. Budova má zkrátka svůj genius loci. Příběh Orlovny není jenom příběhem budovy. Je to mnoho příběhů a osudů lidí spjatých s ní a s myšlenkou orelského hnutí. Přání mít svoji spolkovou budovu, místo, kde se mohou scházet, cvičit, pořádat zábavy, hrát divadlo či promítat kino, měli členové Orla už od počátku jeho vzniku v tehdejších Polehradicích. Cesta k uskutečnění jejich snů však nebyla jednoduchá. Byla dlouhá, trnitá a mnohdy krutě poznamenaná politickými událostmi. Pojďme si nyní pomocí zažloutlých dokumentů, fotografií a vzpomínek připomenout úsilí našich předků. Nahlédněme nyní do knihy protokolů na její první stranu. Protokolární kniha číslo 1. Tělovýchovné jednoty Orla v Polehradicích. Zápis o veřejné ustanovící schůzi tělocvičného odboru Orla v Polehradicích, konané v den památky věrozvěstu a apoštolů Moravy, svatého Cyrila a Metoděje, dne 5. července 1913, v místnostech pana Františka Štefana. Na přání členů skupiny venkovské omladiny zvolal bratr Štefan místních občanů různého smýšlení. Novému odboru Orla v Polehradicích a jeho práci za svými ideály přeje srdečné zdař Bůh Štěpán Čermák. V Polehradicích 5. července 1913. Rok po založení jednoty Orla přichází rána z největších. Začala velká světová válka a většina mužů z Polehradic byla povolána na bojiště po celé Evropě. Na pomníku před školou je 42 jmen rodáků z Polehradic, kteří se již do svých domovů nevrátili. Členská schůze 11. března 1915. Tato schůze konala se současně se schůzí omladiny. Loučili jsme se s 8 členy omladiny, kteří měli nastoupit službu vojenskou. Na ukončení zaspívaná píseň Starala se máti má a kde domov můj. Hlavní zásluhu nese sestra Marie Trávničková. Požádán byl bratr Josef Víteček, aby do nejbližší valné hromady odboru Orla řídil jako starosta. Zapsal Cyril Křižák. První zmínkou o úmyslu postavit spolkový dům byl stručný zápis v knize protokolů. Členská schůze 3. července 1919. Jednáno o zřízení fondu na stavbu Orlovny. Od této doby můžeme začít psát historii Orlovny. Ještě zdaleka však nebylo vyhráno. Trvalo celých dlouhých 20 let, než byla slavnostně otevřena. Celou tu dobu však naplnilo činorodé úsilí o její uskutečnění. V roce 1926 bylo založeno Družstvo Lidového domu a Orlovny
které se staralo o získávání prostředků a přípravu budoucí stavby. 8. března 1926 zpráva o zakoupení hostince od pana Bedřicha Šíra za 109 299 korun 43 haléřů. 24. dubna 1930 výroční zpráva za rok 1929 uvádí. V odpověď kanceláři Parfilm a závodu AEG jmenován správcem budoucího kina bratr Rochus Stehlík. Konečně po mnoha letech přichází pevné, nevratné rozhodnutí. 28. srpna 1938 rozhodlo Družstvo Lidového domu přistavit při vlastním hostinci číslo 119 tělocvičnu s jevištěm, která bude snad i kinem. Podle plánů Arnošta Kundery, stavitele z Boleradic. Členové Orla a Československé strany lidové přispívali podle svých možností do sbírky na stavbu. Jednalo se rovněž o úvěru. V září 1938 začaly přípravné práce. Připomeňme si události té doby, v níž vzniká projekt Orlovny. Mobilizace, Mnichovská dohoda, obsazení Sudet. Válka je nevyhnutelná. 29. září je Československo svými spojenci Francií a Anglií donuceno postoupit Německu Sudety a s nimi všechny kraje, v nichž v roce 1910 byla německá většina. Tímto dnem stávají se Boleradice hraničářskou jednotou, mající 1 kilometr k německé říši. 7. října 1938 započato s bouráním budov, které tvoří pravé křídlo a kde bude postavena novostavba. 30. října konala se schůze stavebního výboru a bylo rozhodnuto po svátku všech svatých pokračovat na stavbě sálu. A tak 2. listopadu se skutečně pokračuje. 17. a 18. ledna pokrýváme novostavbu. 21. ledna práce ukončeny. 15. března 1938 odevzdal prezident dr. Emil Hácha osud zemí Čechy a Morava do rukou vůdce německé říše Adolfa Hitlera. Armáda odzbrojena, vyhlášen protektorát Čechy a Morava. 5. červenec 1939, den památky svatého Cyrila a Metoděje, lze považovati v dějinách našeho Orla jako jeden z nejšťastnějších jeho dní. Dožíváme se toho, že s Boží pomocí dostavěn jest náš spolkový dům, jenž byl přáním už těch, kteří v práci pro Boha a vlast zešedivěli. Při této příležitosti s vděčným srdcem vzpomínáme všech těch bratří a sester, kteří během trvání Orla ve smyslu dnešního dne pracovali a jež povolal Pán ve své nevyspytatelné moudrosti na věčnost. Věříme, že je s tím štědrým odplatitelem. S láskou vzpomínáme též těch, kteří v naší jednotě v oněch 26 letech pracovali, ale odešli za svou povinností či zaměstnáním na jiné působiště. Zdař vám Bůh. A konečně děkujeme všem členům, kteří svojí dobrovolnou prací, finanční obětí či dobrou radou se o postavení nových společenských místností zasloužili. Pán Bůh zaplať. Zapsal Albin Stehlík, jednatel. Na události spojené se stavbou a otevřením Orlovny a uvedením kina do provozu vzpomínal ve svých pamětech i první hlavní promítač Štěpán Stehlík starší. Vzpomíná na léta svého dospívání ve 20. letech, jak si jako mládenci přáli mít svůj spolkový dům, ve kterém by se mohli scházet. O krátký úryvek z těchto vzpomínek požádáme jeho vnučku Evu Glozovou a paní Libuši Hřibovou. O tom, jak jsme v Boleradicích začali hrát kino.
Později, v době, kdy jsme už byli dospělí, jsme si řekli, že takový dům musíme vybudovat i u nás. Ke stavbě bylo přistoupeno v roce 1938 Božních. V první řadě bylo nutno zbořit část hospody, na které měl stát nový sál. Tím se výčepní místnost otevřela a proto bylo nutné v nočních hodinách stavět hlídky. Shodou okolností se měl hlídku v noci z 23. na 24. září 1938 a tak jsem v 11 hodin večer vyslechl vyhlášení všeobecné mobilizace, kterou vyhlásil pan prezident Beneš. Tehdy jsme měli zabetonované základy a bylo po práci. Všichni muži do 50 let museli na vojnu. Práce byla přerušena a pokračovalo se až po jejich návratu. Přestože se mnozí členové vrátili z mobilizace až v listopadu, ve stavbě se hned pokračovalo. Pracovalo se celou zimu a na jaře se nasadilo všechno, aby mohla být slavnostně stavba otevřena na svátek svatého Cyrila a Metoděje 5. července 1939. Pracovalo se s nadšením, bylo odpracováno mnoho stovek hodin, které nikdo nepočítal. Všichni měli zájem vybudovat v Boleradicích to, co nám chybělo. Protože v našem okolí už dávno před námi byla Orelská kina, počítalo se hned na začátku stavby se zařízením kina i u nás. Jako promítači byli navrženi stehlík Štěpán, Boleradice číslo 38 a stehlík František, Boleradice číslo 71. Prvý jako hlavní a druhý jako pomocný promítač. Stavba už úspěšně pokračovala, takže do konce června byla skončena a dne 5. července 1939 slavnostně otevřena. Na této slavnosti promluvil bratr Vít Příkazký, náčelník Orelské župy Schillingrovi a vedoucí Orelského odboje proti nacismu téže župy. Po překonání počátečních potíží se provoz normálně rozjel, a tak jsme dávali pravidelně v sobotu jedno představení a v neděli dvě. Protože to bylo v době války, kdy byly všechny zábavy zakázané, měli jsme stále vyprodané. Když byl dobrý film, museli jsme ho dávat dvakrát, ba i třikrát. Protože jsme měli pěkné tržby, všichni zaměstnanci pracovali zadarmo až do doby, kdy byl film zestátněn, tedy do roku 1945. Do té doby byly všechny dluhy, jak na budově, tak i na zařízení kina zaplaceny a ještě jsme měli našetřeno na nové stroje. Tyto peníze během přechodu fronty vzali za své. Skončila druhá světová válka a nastala doba obnovy předválečné slávy Orla, snaha o navázání válkou přerušené činnosti. Na Valné hromadě v lednu 1946 jednatel Albin Stehlík vzpomněl tragického osudu župního náčelníka, bratra Víta Příkazského. Je zřejmé, že orelský život v naší jednotě nebyl okupací vůbec přerušen. Odbojové družstvo čekalo připraveno až do té chvíle, kdy byl jeho vůdce, župní náčelník Vít Příkazský, umučen v koncentračním táboře Mauthausen. Tenkrát pozbylo naše hnutí svého vůdce, který padl jako národní hrdina, nezradiv ani jednoho z 600 bratrů, kteří byli hotovi na jeho rozkaz jít tam, kam velela naše národní povinnost. Tolik Albín Stehlík. Na Víta Příkazského vzpomíná opět Štěpán Stehlík. Naši vděčnost jsme bratru Příkazskému projevili tím, že jsme mu po osvobození na budovu kina umístili pamětní desku. Je to málo za to, že ač sám mučen, nezradil nikoho z nás, kteří jsme byli do této akce zapojeni. Přišel únor 1948 a s ním nová vlna zákazů činnosti pro různé spolky a organizace. Je příznačné, že jedním z prvních takto postižených spolků byl již 15. června 1948
katolicky zaměřený Orel. Po zákazu samostatné činnosti následovaly další sankce v podobě zabavování majetku. Došlo i na jednotu Orla v Boleradicích. Majetek byl odebírán postupně na několikrát. Nařízením okresního národního výboru v Hustopečích ze dne 9. ledna 1953 číslo jednací římská 3/262/1953 byl Orlu zabaven veškerý majetek s odůvodněním, že jeho existence nepomáhá výstavbě socialismu. Budova včetně vybavení byla převedena nejprve do správy a později do majetku místního národního výboru v Boleradicích. Zápis o předání majetku spolku Družstva lidového domu v Boleradicích do správy místního národního výboru v Boleradicích dle nařízení okresního národního výboru v Hustopečích ze dne 9. ledna 1953. Přítomní. Za místní národní výbor předseda Albert Čermák a za akční výbor Národní fronty Jan Kocman. Za družstvo Lidový dům bývalý předseda spolku Josef Machač, bytem Boleradice číslo 83 a jednatel Albin Stehlík, bytem Boleradice číslo 361. Nemovitosti. Místní národní výbor Boleradice přebírá dnešním dnem do správy o družstvo. Malé stoly a jeden kříž na stěnu. Tímto aktem veškerá bohatá sportovní, kulturní a vzdělávací činnost jednoty Orla skončila. Poválečné naděje definitivně utichly. Spolek zanikl a mnozí jeho členové byli za svoje přesvědčení a víru perzekvováni a umlčováni. Dokonce i kříž na stěně musel být zaprotokolován, zabaven a předán do správy místního národního výboru v Boleradicích. Kde asi tento kříž skončil? Dobu po zabrání majetku a zrušení jednoty Orla ve svých pamětech připomíná i pan Štěpán Stehlík. Po znárodnění nám do kina přidělili ještě jednu mašinu, takže se mohlo promítat bez přestávky a po zřízení širokého plátna v roce 1966 jsme dostali dva nové stroje. V té době jsem už takovému provozu nestačil a tak jsem promítání předal Bohuslavu Chalupovi. Ke konci svých vzpomínek musím znovu vzpomenout na svého přítele Bohuslava Chalupy staršího, který byl od zahájení provozu kina stále jeho vedoucím až do své smrti 8. května 1983. Dále musím vzpomenout na svého bratra Albína, kteří spolu s Chalupou byli hybnou silou veškerého dění. Ať to bylo cvičení, divadla či jiné kulturní podniky. Oni měli různé podniky naplánované i na několik kroků dopředu. V letech 1967 a 1968 bylo kino přebudováno na širokoúhlé. Vzniklo na tehdejší dobu moderně pojaté spádové hlediště, jehož základní dispozice je využívána dodnes. Budova dále sloužila hlavně k provozování kina. Využívali ji i členové divadelního souboru tehdejší Osvětové besedy, zejména po úspěchu s dramatem Mariša v 80. letech. Pravidelná divadelní představení začala lákat do Boleradic i přespolní diváky. Zájem o kino však postupně slábl. O tom, jak jsme v Boleradicích ukončili provoz kina. Já jsem po svém tatínkovi Štěpánu Stehlíkovi zdědila mimo jiného i pokladnu v kině. Bylo to 11. května 1991. V té době nebyla ještě o diváky nouze.
Do kina přicházela hlavně mládež, a to domácí, a také hodně přespolní. Během několika málo let se ale situace změnila. Říkalo se, proč chodit do kina, když můžeš stejný film vidět doma v pohodlí u televize. Naše kino se pomalu, ale jistě začalo vyprazdňovat. Došlo to tak daleko, že jsme někdy čekali, jestli přijde alespoň 7 diváků, aby se vůbec mohlo hrát. Stalo se třeba, že se jich sešlo jen 5 a chtěli film vidět. Domluvili se a někteří si zakoupili vstupenky 2, aby byl dosažen nejnižší limit. V těchto letech byl vedoucí kina i promítač Bohuslav Chalupa mladší, pokladní Eva Charvátová a uklizečka Helena Mikulčíková. V tomto obsazení jsme kino provozovali do soboty 5. dubna 1997. Bylo to naposled, kdy se v našem kině promítalo. Americký film Twister definitivně ukončil provoz kina v Boleradicích. Končili jsme s nepříjemným pocitem. Pocitem křivdy na našich předcích, kteří i v tak těžkých podmínkách s takovým úsilím a nadšením dokázali realizovat tak velké dílo. Jim patří náš dík a obdiv. Dále byla tato nevyhovující celé roky neopravovaná budova využívána už jen jako divadlo. V 90. letech právě členové tehdejší Osvětové besedy a později od roku 1997 samostatného divadelního spolku Bratří Mrštíků usilovali o opravu zanedbané budovy, která byla dosud majetkem obce. K zásadnímu obratu došlo až na začátku nového milénia. Tehdejší obecní rada a zastupitelstvo se rozhodli pro opravu budovy formou postupných kroků a současně se začaly hledat možnosti získání dotace na tuto akci. Nejprve se podařilo získat ze státního rozpočtu dotaci na opravu střechy. To byl slibný začátek. Pro získání další, větší dotace bylo nutné vypracovat projekt rekonstrukce. Podařilo se a obec jako majitel objektu obdržela ze státního rozpočtu další významnou částku. Díky tomu se mohlo přistoupit k zásadní rekonstrukci. Obě výše zmíněné dotace se podařilo získat opět díky tehdejšímu poslanci panu Ladislavu Šustrovi. Na jaře roku 2003 byly zahájeny stavební práce. Celkové náklady rekonstrukce a dostavby měly dosáhnout více jak 10 milionů korun. V červenci 2003 došlo k odvolání starosty Jana Korába a rady obce a její nahrazení jinými členy zastupitelstva. Nové vedení obce ústy nově zvoleného starosty slíbilo, že rekonstrukci dokončí. Přesto stavební práce byly na určitou dobu přerušeny a vedení obce jednalo o dalším postupu. Protože pro dokončení rekonstrukce chybělo ještě asi 5 milionů korun, rada obce rozhodla ve stavbě nepokračovat. Poté přizvala k jednání zástupce jednoty Orla, která nedlouho předtím obnovila svou činnost a nabídla vrácení budovy se všemi závazky k dokončení rekonstrukce. Pro členy Orla to bylo velmi těžké rozhodování, protože jednota nedisponovala žádnými prostředky a neměla žádné zkušenosti se řízením a financováním tak velké akce. Přesto se rozhodl Orel tuto odpovědnost převzít. Zastupitelstvo obce v srpnu roku 2003 převod schválilo. I s odstupem času se jeví jako pozoruhodné, jak lehce a rychle se obec tohoto majetku zbavila. Jednota Orel podpisem dodatku smlouvy o dílo s dodavateli převzala veškeré povinnosti a závazky, které z této smlouvy vyplývaly. Orel potom zahájil intenzivní jednání spojená se změnou majitele a podáním žádosti o dotaci ze státního rozpočtu. Tuto se podařilo opět díky
práci pana poslance Šustra získat a rekonstrukci budovy v červnu roku 2004 úspěšně dokončit. Po celou dobu rekonstrukce se členové divadelního spolku aktivně podíleli na jednáních s projektantem, architektem, dodavatelem a spolek také přispěl ze svých skromných prostředků především na vnitřní technické vybavení. Na stavbu přispěli ve sbírce Pomozte nám splnit sen také sami diváci nejenom z Boleradic, ale i zastupitelstva z Borkovan a Horních Bojanovic. Členové obou spolků odpracovali na stavbě zdarma stovky hodin. Dlužno poznamenat, že obě strany, to je Orel jako majitel a divadelní spolek jako uživatel budovy, se od samého začátku shodli na tom, že budova bude sloužit především k provozování divadelní činnosti. Že to bylo moudré rozhodnutí, ukázal čas. Tak a to je všechno. Všem, kteří v celé historii této budovy přispěli k jejímu vybudování a udržení, upřímné pán Bůh zaplať. A těm budoucím v jejich konání orelské zdař Bůh.